Dobrý den, mé jméno je Daniela a toto jsou mé spolužačky Hanka, Anička a Markétka. Jsme z Biskupského gymnázia v Ostravě a rádi bychom vám zde nyní představili naši práci na projektu Příběhy našich sousedů. Tak naší pamětnicí byla paní Anna Parmová, maminka jedné naší paní profesorky, a jeli jsme za ní do hospice svatého Lukáše s naší paní profesorkou třídní. Tady můžete vidět fotku z našeho setkání. Paní Parmová byla velmi ráda, že se může tohoto projektu zúčastnit a připravila se na nás. Paní Anna Parmová se narodila v roce 1930, takže své dětství prožívala za války. Sama nám vypravila o tom, jak se schovávali ve sklepě, a můžete si teď poslechnout krátkou ukázku. Strašně jsme se báli, ten sklep byl obrácený těma sklepníma knížkama, vlastně zrovna k tomu, jak šli ti vojáci z obce. My jsme byli tam úplně přikrčeni, že prostě do nás vraždí. A moje maminka ještě tam s náma nebyla v tom sklepě. Ona chtěla, aby měla čerstvé máslo. Teď my jsme tam byli sami bez té maminky. Já jsem měla hrůzu s ním, že ona to nezvládne. No ale ona to zvládla, máslo přinesla, chleba jsme tam byli, takže jsme měli ve sklepě co jest. Zde na fotce je paní Parmová v roce 1938. Tady je paní Parmová na školní fotce a se svými sestřenicemi. A tady se můžete podívat, jak vypadá Slamenecký kroj. Paní Anna je totiž z Jižní Moravy a potom po válce se přestěhovali na Ostravsko, kde pracovala jako zdravotní sestra. A nyní něco o naší práci. Původně jsme se chtěli zapojit již loňský školní rok, ale z důvodu pandemické situace jsme naši účast o rok posunuli. Absolvovali jsme několik online workshopů a poté jsme se setkali s paní Parmovou a vedli jsme dlouhý a příjemný rozhovor. Zde je paní Parmová někdy okolo roku 1968. A tady jsou ještě nějaké rodinné fotky, vlevo například s manželem a se sestrou. Dále jsme dodělali scénář, zpracovali nahrávku a během návštěvy v rádiu jsme se dokonce ocitli v živém vysílání. Po dalším workshopu jsme se vydali na poznávací výlet do Prahy, kde jsme navštívili několik míst spojených s historií. Práce na tomto projektu byla docela náročná, ale nakonec jsme rádi, že jsme se mohli zúčastnit a zprostředkovat dalším generacím jeden životní příběh. Děkujeme všem, kteří nám pomáhali, a vám tady v sále děkujeme za pozornost.